Při vstupu do bytu vás ohromí velká 17metrová chodba a je tady i na odkládání věcí samostatná šatna. Jsou zde také nové bezpečnostní vstupní dveře. Dominantou tohoto bytu je rozhodně tenhle velký obývací pokoj s kuchyní, s jídelnou a výstupem na lodži. Před rokem byly v celém bytě měněny okna a instalovány předokenní žaluzie. Přímo z ložnice máte výstup na samostatnou lodži. Úplně na konci chodby se nachází tento dětský pokoj. Jaké jsou 3 top výhody tohoto bytu? Proč si myslím, že byste si ho měli koupit? Za prvé, je na patře úplně jediný sám, což znamená, že vyjdete výtahem, vejdete domů a nemáte žádné sousedy. Má 2 6metrové lodžie a za třetí, díky své rozloze celých 115 metrů čtverečných se jedná rozhodně o A-typ, kterých v Bystřici moc není. V téhle prostorné koupelně najdete jak vanu, tak sprchový kout. Takže závěrem, pokud hledáte příjemné bydlení v pěkném prosvětleném bytě v Bystřici, tak mi zavolejte.